Že milé maminky, babičky, ženy svobodné i vdané, i vy, dívenky spanilé, tak jako celý tento den, i náš program je určen vám. Tenkrát před 65 lety kvetly růže, tak jako dnes. Ale jejich vůně nebyla určena dělnickým ženám. Pro ně měl nastupující dravý imperialismus jen pak špíny a oleje přádelen, uhelný prach šachet, zápach přeplněných bytů a hořkost nad poloviční mzdou, kterou dostávali za stejnou práci jako muži. Hořkost nad nerovností a ponižováním. 8. března 1910 se poprvé ženy vzbouřily. 40 tisíc chudých newyorských švadlen vstoupilo pro nesnesitelné pracovní podmínky do stávky a vyšlo do ulic. V následujícím roce byl i v českých zemích tento den slaven jako Mezinárodní den pracujících žen. Od té doby vystoupily ženy mnohokrát s proklamací svých práv a 8. březen se stal příležitostí k bojovým demonstracím. V roce 1917 se stala demonstrace petrohradských žen, konaná na výzvu bolševiků, důležitým podnětem k únorové revoluci. Nová revoluce a výstavba sovětského státu přinesla uspokojení základních ženských práv. Díky osvobození našich zemí sovětskou armádou došlo u nás a v dalších zemích k vyřešení této otázky. Bohuslava Vaníčková, předsedkyně Městského výboru Českého svazu žen v Praze. Připravujeme 65. Mezinárodní den žen. A já vzpomínám na ty, které jsem už ve svém životě prožila. Ten první byl, když mě bylo 14 let. Maminka pracovala jako funkcionářka ženodělu. Vzala mě sebou na oslavu Mezinárodního dne žen, abych tam recitovala. Já jsem tam tehdy recitovala Macharova Spartaka. A vrátila jsem se z té oslavy domů velmi nadšená. No a potom těch mezinárodních dnů žen bylo bezpočet. Byla jsem funkcionářkou komsomola a společně s komsomolkami a komsomolci jsem se zúčastňovala dalších oslav Mezinárodního dne žen. Recitovala jsem na nich, pronášela pozdravy za organizace mládeže a tak dále. Zprávu telefonoval Josef Morávek. V Moskvě se dnes konalo slavnostní shromáždění k Mezinárodnímu dní žen. Shromáždění se zúčastnil generální tajemník UVK SSS, předseda prezidia Nejvyššího sovětu Leonid Brežněv a další osobnosti. Vystupující zdůrazňovali velký podíl sovětských žen na veřejném životě, vždyť třetina poslanců nejvyšších zákonodárných orgánů a polovina poslanců místních sovětů jsou ženy. Byla vysoce oceněna péče komunistické strany a státu o matku a dítě. Účastníci slavnostního shromáždění odeslali poselství ústřednímu výboru KSSS, v němž podtrhli, že štěstí matek i jejich dětí je neoddělitelné od míru. Proto všechny sovětské ženy schvalují a bezvýhradně podporují leninskou zahraniční politiku země Sovětů, která považuje boj za zachování a upevnění míru za nejdůležitější úkol. Sklo ve skleníku jsme měli možnost vidět v okresním podniku služeb Nymburk, který přichází na trh s netradiční úpravou běžných druhů květin. Aranžované poinzécie a fialky ve skleněných koulích. Zahradnická provozovna městci Králové pro ženy připravuje také karafiáty, narcisy a orchideje v dárkových krabicích, nebo bramboříky, azalky či petrklíče v žardinkách. Kdo jiný než žena a její citlivé ruce dokáže vytvořit krásu? A tak my, muži, máme z čeho vybírat. Naše ženy k jejich svátku bychom rádi seznámili s návrhy sovětského módního tvůrce Slávy Zajceva, tak jak je nedávno sovětským ženám představil v moskevském koncertním sále v Ostankinu. Sám o svých modelech říká, chci, aby žena byla spolutvůrkyní svého zemějšku, neboť má větší možnosti druhových variací a barevných kombinací.
jsem pro takové oděvy, které jsou při dodržování módních tendencí i pohodlné. Nelpím na tom, aby oděvy, které vytvářím, byly vždy do detailu původní. Demokratizace módy je jistě vynucena vývojem společnosti a způsobem života. Sovětské ženy jsou v otázkách módy ochotné za pěkné oblečení vydat značnou část svého příjmu, přitom chtějí být moderní, upravené i elegantní. Dobrý večer, otevíráme dnešní aktuality. Otevíráme je v den, kdy ženy slaví svůj svátek. Smyslem veškeré naší práce a našeho snažení je mírový, hmotně zabezpečený a duchovně bohatý život našich pracujících. Řekl dnes dopoledne na Pražském hradě generální tajemník UVKSČ a prezident republiky Gustáv Husák na tradičním setkání představitelů našeho politického a veřejného života s delegátkami z celé republiky u příležitosti Mezinárodního dne žen. Jak jsme vás už informovali v televizních novinách, zazněla ve španělském sále slova díků všem československým ženám za poctivou, obětavou každodenní práci. V srdečné atmosféře nejen předsedkyně ústředního výboru Československého svazu žen Marie Kabrhelová, ale všechny delegátky ujistili představitele strany a státu, že učiní vše, aby dnešní i příští generace žili šťastně a v míru. Rovněž v úvodní části informací ze zahraničí ještě chvíli u oslav Mezinárodního dne žen zůstaneme. Za všechny charakteristiky slova předsedkyně Mezinárodní demokratické federace žen Fredy Brownové, která konstatovala, že letošní svátek žen probíhá ve znamení jednoty demokratických sil a jejich odhodlání rozhodně čelit dobrodružné politice vládnoucích kruhů Spojených států. Požadavek zintenzivnit boj za mír a ozbrojení zazněl i v Německé demokratické republice na mohutných shromážděních u příležitosti Mezinárodního dne žen. Například na mítingu v Karl-Marx-Stadtu vystoupili zahraniční hosté, kteří se zúčastnili 11. sjezdu Demokratického svazu žen Německa. V přijaté rezoluci, adresované Světové radě míru, vyjadřují ženy plnou solidaritu bojů proti nebezpečí atomové smrti. Výroby v mnohých závodoch, zhromaždenia a demonstrácie za práva žien v kapitalistickej spoločnosti. Takto v stručnosti možno charakterizovať dnešný Medzinárodný deň žien vo Francúzsku. Pred chvíľou som sa vrátil zo zhromaždenia žien, ktoré usporiadala najväčšia odborová organizácia CGT na Place de la Trinité v Paríži. Tisíce žien, ktoré sa tu zhromaždili, prišli aj dnes protestovať proti nerovnoprávnemu postaveniu žien vo všetkých oblastiach života, proti rozdielnemu odmeňovaniu za tú istú prácu. Skutečně ne pro všechny ženy světa byl dnešní svátek příležitostí k oslavám. Rovněž účastnice manifestace, která se konala v Římě, protestovali proti diskriminaci žen v pracovním procesu a žádali zlepšení sociální péče o ženy, především matky s dětmi, a výraznější podíl žen na politickém, společenském a kulturním životě země. K dnešnému sviatku žien sme touto kytičkou ráno blahoželali Gabriele Kakučovej z Dabaša, predseda jednému z najväčších družstiev v Maďarsku. Keďže hospodária v nepriaznivých pôdnych podmienkach, predčasom sa rozhodli zmeniť výrobný program a družstvo začalo prosperovať. Před 5 roky jsme se přeorientovali na živočišnou výrobu, především na chov hovězího dobytka. Jednak protože celkem neúrodná půda potřebuje mnoho organického hnojiva. Družstvo ho má dnes dostatek. Ve sjezdovém sále Paláce kultury se dnes odpoledne sešly také československé ženy k mírovému shromáždění. Jednání zahájila předsedkyně ústředního výboru Československého svazu žen Marie Kabrhelová. Hlavní projev přednesl člen předsednictva a tajemník UVKSČ Vasil Bilak. V úvodu svého vystoupení hovořil o podmínkách, které pro naše ženy vytváří socialistická společnost. Kde je mír, tam je život, krása a radost, řekl soudruh Bilak. Proto dnes neexistuje pro žádný stát důležitější úloha. V této souvislosti soudruh Bilak uvedl. Nezakrývame, že medzinárodná situácia je vinou dobrodružného kurzu americké vlády tehotná rôznymi komplikáciami a rizikami. Avšak neprepadáme beznadejam a pesimizmu. Sme presvedčení, že spojeným úsilím socialistických krajín, nezávislých štátov Ázie, Afriky a Latinskej Ameriky, komunistického a demokratického hnutia možno zachovať mier pre nás i pre budúce generácie.